Která čokoláda se lépe rozpouští? Zjišťovali jsme rozdíly mezi běžnou standardní čokoládou a běžnou fairtradeovou čokoládou. Obě se rozpouštějí stejně, ale jen u jedné máte jistotu, že kakaové boby nezbíraly malé děti. Proto volím Fairtrade a přijdu si pochutnat na fairtradeové čokoládě na férovou snídani 10. května ve svém městě.